spolu malý rozhovor. Jinak, co tě sem přivádí? Martin Vaculík. Výborně, já se tě potom k tomu zeptám něco. Když to tak sleduješ, než náměstci přijedou, vyměnil by si auto za motorku? No, myslím, že bych se rozbil trošku na tom dost. A když už tě přivedl se Martin Vaculík, vyměnil by si to s ním na zkoušku, že ty bys jel na motorce a Martin Vaculík na autě? Jako jestli někdo se ví, jak se rozbil trošku, není problém v podstatě. Já nevím, doktora tu máme, pokud Martin Vaculík učí motorku. Jestli jenom ono, ty brzdy v tom autě, to je dobrá věc, ta motorka tady nemá brzdu a nevím, jak by to dopadlo. Takže počkáme si, jestli nám snad za maličkou chvíli přijedou, ale mezi tím ještě, než se dostane potom ty plochy v ráze a to víme, že máš teď turné. Zavítáš taky do Pardubic? Do Pardubic zavítáme, vlastně v listopadu už mi rozčiluje taková, jako bych řekl, až agresivní korektnost, že my už tady v tom státě v podstatě nemůžeme nic říct, ani co nám nelíbí pomalu. Tak si myslím, že to byl na to takový správný čas, kdy s tím turnem a říct nějaký věci, které nás tu, které nám tu vadějí. Ale nám tady nevadí, můžeš říkat, o čem chceš? No, tak tady není to správná, nebudu sem plést politiku. No tak od politiky lepší dál, budeme se dívat lepší tady na závody, což je lepší. Ale... Přesně tak, pošleme do prdele, přesně, to děláme správně. Ano. Souhlasím s tebou, plně s tomto s tebou. Politika do sportu nepatří a nepatří vůbec nikam. Teď ještě, co se týče toho, víme, že tě navštěvují, nebo zaslechl jsem takový interview s Lukášem Drimlem, že tě navštěvuje spousta sportovců. Ty s nimi děláš nějaký psychologa, nebo je nějak nabíjíš, nebo jak? Psycholog, to bych snad skoro neřekl, spíš vlastně tím, že se, já nevím, 15 let věnuju povolání psychopat, spíš než psycholog, tak vlastně jsem nabral určité zkušenosti, jak třeba snadno mentálně zvládnout situaci, když člověk letí zrelý autem 200 km v hodině do lesa a ví, že už není pánem toho z té celé situace, takže tam jsem se přiučil určitý mentální postupy a myslím si, že teď je čas to předávat dál, když to ti lidi chtějí, vlastně dělám asi z 15, možná 20 vrcholovými sportovci, většinou jsou to thaiboxeři, ale jak vidíte, je to i třeba plochá dráha, fotbal, hokej a box třeba. Kdo z hokejistů, ze známých? České Budějovice celé. Celý Český Budějovice. No tak ty porážíme, takže to je dobrý. Já jsem takhle to začal, to uvidíme. Takže se necháme překvapit, až budou souboje. Takže pojď se podívat tady na dráhu nebo zevnitř, jak to vypadá. Jistě to pro tebe nebude nic složitého nebo nového tady vidět, ale zase je to zajímavý pohled. Takže potom si to povídáme dál. Takže to byl zatím Randa, vidíte, že je to opravdu VIP host. A budeme se věnovat 11. jízdě. A zítřku je to Magnus Zetterström. Dále vidíme, má to tam i svou ovečku, nebo bude mít ovečku.